Zajímavá úvaha je, že tady není pořádná tradice nějaké skutečně demokratické levice, nějaká tradice větší, opravdu sociální demokracie, tedy demokratického socialismu. Ona ta tradice naposledy byla v tom 68. v tom Pražském jaru, které bylo násilně samozřejmě potlačeno Sovětským svazem. Bylo potlačeno vlastně Ruskem. A potom ta normalizace byla relativně sociální, ale měla tam ty restrikce. Kdo nepracuje, ať nejí. Povinnost pracovat. Jo? Takový jako restriktivní poměrně. Plus už tam byly i ty národovecký tendence, jakože jenom pro nás, Čechy, Čechům a tak. Byť ještě to nebylo tak rozšířeno, protože tam byla i ta spolupráce v rámci RVHP, tedy vzájemné hospodářské pomoci v tom východním bloku. Takže to ještě nebylo tak jako rozsáhlé. Každopádně Krištof Záhyna, Kombuča zvaný, teď má tam nickname Vlastizrada, vtipný nickname na Instagramu, nebo nickname, že? Přes dívku se říká, ano. Tak pěkně řekl, že vlastně ty postkomunistické státy toho východního bloku, to znamená východní Evropy, včetně nás, Československa a pak České a Slovenské republiky, zažili v 90. letech jako tvrdý kapitalismus. A státy, které zažili takhle tvrdý kapitalismus, tak to v nich zůstalo a doteď jsou vlastně tvrdě kapitalistické. Týká se to určitě České republiky a Maďarska, kde taky Orbán je hodně neoliberální a tvrdě kapitalistický. Méně už se to týká Slovenska a ještě méně Polska, kde je do nedávna ještě vládlo PiS, Právo a spravedlnost, což jsou katoličtí konzervativci, KK, ale kromě toho byli taky dost jako sociální a prorodinní, ale fakt jako sociální, jo. U Slovenska tam samozřejmě dlouho vládne Smer a Fico, což jsou relativní sociální demokrati, byť teda teď ten Fico se zbláznil a je populista ve smyslu hodně prokremelský. A ta sociální politika tam nikdy nebyla úplně jako rozvinutá perfektně, taky Slováci jsou jako chudší jako stát. Ale v případě Česka a Maďarska opravdu tady jako není moc velká tradice sociální demokracie, a levice tady je v prdeli, úplně. Jo. Levici tady nahrazuje hnutí ANO, hnutí jednoho z nejbohatších Čechů, vlastně oligarchy, plutokrata, Babiše, který samozřejmě má i nějaký plusy, ale rozhodně to není jakoby autenticky levicová strana, je to spíš strana naprosto, on je oportunista. Jemu jde o to zbohatnout, jemu jde o to maximalizovat zisk pro Agrofert. A při té příležitosti se spojí s čertem i s ďáblem, je mu jedno jestli s ČSSD, KSČM nebo ODS. Tady hrozí ta varianta, že samozřejmě vyhraje volby příští, což budou v říjnu 25, to vyhraje, do poslanecké sněmovny, parlamentu České republiky, což jsou ty nejzásadnější volby, protože tam jsou ti poslanci a z toho vzniká ta vláda. A teď je o to, s kým se spojí. A tam je varianta, že se spojí s ODS, že ODSka by nešla do vlády, kde by premiérem byl Babiš. Ale už by třeba jí nedělalo problém, kdyby premiérem byl Karel Havlíček nebo Alena Schillerová, aby byla nějaká ministryně financí. A ještě menší by jim dělalo problém, kdyby třeba to ODSka prohrála, a nebo nebyla prostě neměla tolik procent, ale ANO by jim nabídlo premiérský post, že by zase byl Fiala třeba, nebo Fiala by do toho třeba nešel, ale třeba Martin Kuba by do toho asi šel, ten takovej oportunistický, jihočeský, populistický ODSák, protivnej a sociální. A takže by prostě ODSka měla dál premiérský křeslo a k tomu by tam byl prostě místo předseda, zástupce premiéra prostě. Místo předseda vlády by byl třeba Karel Havlíček, Alena Schillerová, anebo dokonce i ten Babiš. Takže je tady problém, že vlastně tady není příliš tradice. Není tady příliš tradice levice. A levice je tady velice slabá v České republice. Je opravdu levice strašně, strašně moc slabá. Takže fakt je myšlenka zajímavá, že ty 90. byly pro nás formativní, co má ten Krištof Záhyna, a opravdu tím, že jsme prošli tou brutální, dravou privatizací a restitucema a kuponovou privatizací a těma brutálníma asociálníma 90. tak nás to utvořilo a pořád v nás vlastně není smysl pro levici. Že ty 90. byly pro nás a naši mentalitu formativní. Plus je u nás, zejména v Praze,
a v těch větších městech, včetně Brna, přítomen silný antikomunismus, přehnaná demonizace minulého režimu, který vidíme jako celý, že to byla totalita, že to byl absolutní útisk a diktatura. A hloupě si vlastně lidi spojují levici s komunismem, že levice rovná se komunismus, rovná se absolutní totalita, rovná se Stalin, rovná se Lenin, rovná se gulagy, rovná se satanismus největšího zla. A tímhle antikomunismem vlastně lidi hodně nevolí levici díky tomu antikomunismu. A po dlouhý roky vlastně KSČM, která už pak byla standardní levicovou stranou, tak bohužel vlastně měla nulový koaliční potenciál, že ČSSD s nima nechtěla jít vůbec do vlády a často by vlastně levice vyhrála v těch volbách v 90. 0. 10. letech, ale nesestavila vládu, protože právě ČSSD nechtěla jít s KSČM. Takže KSČM se stala vlastně černou dírou pro hlasy levicových voličů. Že lidi do ní hodili svůj hlas, ale tím, že neměla koaliční potenciál KSČM, tak vlastně se nepodílela na vládě a často pak vláda třeba menšinová, vláda pravicová, nebo z části pravicová. Babiš vlastně v minulé vládě už měl tichou podporu komunistů a tím to z části vlastně prolomil. Ale jenom z části, protože komunisti nebyli ve vládě. No a teď se situace ještě změnila, že komunisti i ČSSD jsou pod 5%, takže nejsou parlamentními stranami, nejsou v poslanecké sněmovně. A v takovémhle případě vlastně tady nejsou levicové strany. Jo. Celá poslanecká sněmovna vlastně neobsahuje jedinou levicovou stranu, což si myslím, že je velký problém. A tu levici tam nahradila, jak říkám, nahradilo hnutí ANO, který ale vůbec není autenticky levicový, který dělalo hodně levicový kroky v těch minulých dvou vládách, zejména proto, že přejímalo program ČSSD a získávalo vlastně body, kredit u voličů za kroky, které navrhli a prosazovali v té vládě ČSSDáci, tedy ČSSD. Takže je to problém, že opravdu ty 90. byly takhle formativní a je to v nás prostě, si to jedí. Jo. Furt tam máme ten přelom 89, že předtím to byl bullshit, totalita, a potom teda 90. To bylo to podnikání, to byl ten Václav Klaus, pak ten Topolánek po něm, že jo, v Topce zase ten, který způsobil další ekonomickou krizi, jak třeba říkal i určitě ne levicový Švejnar, takový spíš pravicový ekonom dobrý. Prostě všude jinde už ta krize nebyla a u nás byla zase díky vlastně Topolánkovi, teda díky Kalouskovi, pardon, díky Miroslavu Kalouskovi, že jo, tehdejšímu ministrovi financí, díky Kalouskovi vlastně byla ta krize. Ta první byla 2.8, že jo, 2.9, 2.10, ale potom už jinde nebyla a tady byla 2.13, 14, 15 znovu díky Kalouskovi, že měla tu škrtací politiku, no.